Boj o nadvládu ve vzduchu. Souboje stíhacích letounů 1939 až 1945. Piloty stíhacích letounů vždy obklopovala aureola slávy. Od chvíle, kdy pilot vyšplhá do pilotní kabiny, stojí před ním nelehký úkol. Nejenže poletí o hodně rychleji než zvuk, ale bude také používat nejsložitější a nejdůmyslnější moderní techniku, aby vystopoval svou kořist a zaútočil na ní. Těm, kdo létali ve válce v Perském zálivu v roce 1991, by vzdušné souboje mohly připadat jako cosi velmi vzdáleného, co už je pouhou historií. A přece opravdu se strategie a taktika let 1939 až 1945 a vlastně i charakter samotných pilotů stíhaček natolik odlišovaly od těch dnešních? První letecký boj druhé světové války se odehrál ve vzdušném prostoru nad Polskem. Nacistické Německo vpadlo 1. září 1939 na území svého východního souseda. Kromě bombardérů byly hlavní zbraní Luftwaffe letouny Messerschmitt 109. Prototyp tohoto stroje vzlétl už v roce 1935 a byl to první jednoplošný celokovový stíhací letoun s uzavřenou pilotní kabinou a zasunovacím podvozkem. 109 se osvědčila v boji během španělské občanské války. Luftwaffe měla k dispozici také dvoumotorový Messerschmitt 110, který byl navržen a zkonstruován pro bojové lety do hloubky nepřátelského území a byl také používán jako doprovodná stíhačka bombardérů. Bojový duch a schopnosti polských pilotů byly na vysoké úrovni, ale polské letectvo disponovalo pouze zastaralými typy letounů. Základním a prvořadým úkolem Luftwaffe v polském tažení bylo získat nadvládu ve vzduchu. Její vedlejší úlohou bylo podporovat pozemní a námořní síly. Aby získala nadvládu ve vzduchu, udeřila Luftwaffe nejdříve na polská letiště. Tento útok však nebyl 100% úspěšný, protože Poláci rozptýlili hodně svých letadel na nouzové přistávací plochy. Navíc se během prvního dne podařilo vylákat do vzduchu jen malý počet polských letounů. Ojedinělé souboje ve vzduchu se odehrály pouze nad Varšavou, kdy se polské stíhačky pokusily zastavit útočící bombardéry Heinkel HE-111. Doprovodné stroje Messerschmitt 110S jich však několik sestřelili. Během následujících dnů polské letectvo dělalo, co mohlo, ale jeho letouny čelily příliš velké početní i technické převaze a navíc bylo jeho velení brzy zcela ochromeno. Poté, kdy bylo 400 letadel zničeno na zemi a dalších 350 sestřeleno, odletěly zbývající letouny do Rumunska, kde byly zadrženy. Mnoha polským letcům se podařilo uniknout a pokračovat v boji ve službách britského královského vojenského letectva. Však si také polské stíhací a bombardovací perutě RAF vysloužili svou odvahou jedinečnou pověst. Nyní se Hitler obrátil na západ, aby se vypořádal s Francií a Británií.
Invazi však pozdržela nutnost vstřebat ponaučení a zkušenosti z polského tažení a diskuse o plánu útoku. Během takzvané podivné války, jak se tomuto období na západě začalo říkat, sondovala německá průzkumná letadla nepřátelský vzdušný prostor. Několik jich bylo sestřeleno, což spojencům dodávalo odvahu. Zima na přelomu let 1939 a 1940 však byla v Evropě obzvláště tuhá a tím se letecké operace zbrzdily. Hitler se navíc v dubnu 1940 rozhodl obsadit nejprve Dánsko a potom Norsko. Dlouho očekávaný útok na Francii a Nizozemí proto začal až 10. května. Během necelých 3 týdnů bylo obsazeno Holandsko a Belgie. Zbytky severních francouzských armád a britských expedičních sil se ocitly v pasti ve francouzském přístavu Dunkerque na pobřeží kanálu La Manche. Letectvo spojenců vyzbrojené letouny, jako byly francouzské stroje Devoa Team 520 nebo Morano 406, na Luftwaffe příliš velký dojem neudělalo. Luftwaffe se nyní zaměřila na lodi odvážející do bezpečí síly uvězněné v Dunkerku. Stíhačky královského vojenského letectva tak mohly podstoupit svou první skutečnou zkoušku v boji proti Němcům. Britové nad Dunkerkem sestřelili přibližně 200 letounů Luftwaffe a sami ztratili téměř 180 strojů. Ale co bylo hlavní, z obklíčení vyprostili 330 000 spojeneckých vojáků. Němci se nyní obrátili na jih s cílem obsadit rychle zbytek Francie. Francouzi naléhavě a zoufale žádali Brity, aby vyslali své stíhačky přes průliv La Manche a pomohli tak zastavit německý příval. Právě v této chvíli vstoupil na scénu vrchní velitel stíhacího letectva RAF, Sir Hugh Dowding. Tento 57letý muž zastával svou funkci od roku 1936 a ve chvíli, kdy vypukla válka, se chystal odejít do penze. Dowding se usilovně snažil vybudovat protivzdušnou obranu Británie a odmítal zbytečně obětovat byť i jedinou ze svých drahocenných stíhaček. Jsem pevně přesvědčen, že nebude možné uskutečnit úspěšnou invazi do Velké Británie, pokud budeme ovládat vzdušný prostor. Francie podepsala příměří s Německem 22. června 1940. Hitler pak nařídil zahájit přípravy k invazi do Británie pod krycím jménem Lvoun. Uvědomoval si ale, že základním a nezbytným předpokladem úspěchu je ovládnout vzdušný prostor nad kanálem La Manche a jižní Anglii. Aby dosáhl letecké převahy nad Británií, rozmístil Hermann Göring v západní Evropě celkem 3 letecké armády zvané Luftflotte. Na základnách ve Francii a Belgii byla rozmístěna Luftflotte 2 Alberta Kesselringa a Luftflotte 3 pod velením Huga Sperleho. Poněkud menší Luftflotte 5 měla své základny v Norsku. Disponovali celkem 3000 letadly. 700 z nich byly stíhačky Messerschmitt 109. Královské vojenské letectvo proti nim mohlo nasadit pouhých 600 stíhacích letounů. Polovinu z nich tvořily stroje Hawker Hurricane. Ty se sice více než vyrovnaly letounům ME-110, ale technických kvalit stíhaček ME-109 nedosahovaly. Britové měli také přibližně 150 letounů Supermarine Spitfire. Ty už byly svým výkonem a letovými vlastnostmi se 109 srovnatelné. Přestože mnoho pilotů britských stíhaček už v té době prodělalo křest ohněm, stále jim ještě chyběly bojové zkušenosti jejich protivníků. Letci jako Walter Novotny a Adolf Galland měli za sebou už mnoho desítek hodin nalétaných v boji a stali se osvědčenými leteckými esy.
Navíc byla taktika stíhacího letectva RAF stále ještě příliš rigidní. Peruť skládající se z 12 letadel operovala ve skupinách po 3 strojích, které letaly ve formacích ve tvaru písmene V. Při útoku používali letouny Spitfire a Hurricane předepsané manévry, které měly dobře nacvičené, ale chyběla jim pružnost a schopnost improvizace. Naproti tomu německé stíhačky létaly ve formacích tvořených 2 dvojicemi letounů. Této formaci se říkalo 4prstá podle roztažených 4 prstů ruky. Později ji začali používat i spojenci, protože byla mnohem proměnlivější a přizpůsobivější a poskytovala lepší celkovou ochranu. Operace, která vešla do dějin jako bitva o Británii, začala v červenci 1940. Luftwaffe se nejdříve snažila vylákat stíhačky RAF nad kanál La Manche útoky na obchodní loďstvo. Dowding se však nenechal zlákat víc, než bylo třeba. Věděl, že hlavní nápor teprve přijde a chtěl si své omezené vzdušné síly uchovat. Velitelství stíhacího letectva RAF mělo 4 podřízená velitelství, takzvané skupiny. Každá z nich měla na starost určitou část Británie. Tyto skupiny měly kromě svých stíhacích perutí celou řadu operačních center, která v jednotlivých sektorech naváděla stíhačky na přibližující se německé letouny. Velmi důležitým a rozhodujícím prvkem byl ale systém včasné výstrahy. Britské pobřeží pokrývala síť radarových stanic Chain Home. Tuto síť doplňoval sbor pozorovatelů. Ti sledovali postup německých letadel, jakmile překročila pobřeží Anglie. Tento systém byl propojen s protiletadlovým dělostřelectvem. Používaly se také upoutané balóny protiletecké obrany, které měly odradit letouny od hloubkových útoků na životně důležitá zařízení a městské oblasti. Německé bombardéry zpravidla startovaly ze svých základen v severní Francii, seřadily se do formace a pak letěly směrem k průlivu La Manche. V té době je obvykle objevily radarové stanice. Ty předali informace štábu velitelství stíhacího letectva a také příslušné bojové skupině. Velitelství stíhacího letectva pak nařídilo této skupině zaútočit. Mezitím na přelétávající bombardéry zahájila palbu děla. Aby však tato protiletecká děla nesestřelila vlastní letouny, dostala rozkaz přerušit palbu dříve, než se do vzduchu vznesly stíhačky RAF. Na příslušná letiště byl nyní odeslán rozkaz ke startu stíhacích letounů. Ty odstartovaly a byly naváděny na bombardéry z operačního střediska příslušného sektoru. Göring se v domnění, že se mu daří oslabovat odpor britského stíhacího letectva, odhodlal ke konečnému drtivému úderu na letiště v jižní Anglii, ze kterých britské stíhačky startovaly. Než však mohla Luftwaffe zahájit Orlídem, jak tuto operaci nazval Göring, zbývalo vykonat ještě jeden základní a nezbytný úkol. Bylo třeba vyřadit z provozu radarové stanice. – 12. srpna na ně Luftwaffe zaútočila. Němcům se podařilo jednu z nich zničit a 4 další poškodit. Znamenalo to, že na několik hodin bylo velení stíhacího letectva téměř slepé. Avšak místo, aby dál pokračoval v útocích na radarové stanice, zahájil Göring příští den odpoledne operaci Den Orla.
Četná letiště na jihu Anglie měla být poškozena tak vážně, že by je zbývající britské stíhačky nemohly využívat. Celá řada těchto letišť sice byla zasažena, ale při útocích bylo sestřeleno 45 německých letadel za cenu pouhých 13 britských. Plánovaný drtivý úder se uskutečnit nepodařilo. Luftwaffe pak ve svém úsilí pokračovala až do konce srpna. Jednou nevýhodou na straně Němců bylo to, že letouny ME-109, které musely létat přes kanál La Manche, měly dostatek paliva pouze na 20 minut letu v britském vzdušném prostoru, než byly nuceny zamířit zpět na své základny. Mnoho letounů bylo sestřeleno přímo nad samotným kanálem. Pro záchranu osádek svých letounů na moři používali Němci hydroplány, jako byl Heinkel HE-59. Tato letadla jim poskytovala, jak se později ukázalo, vysoce účinnou službu. Britské královské vojenské letectvo nasazovalo pro tyto účely rychlé motorové čluny. Během srpna německé ničivé údery pokračovaly a britské letectvo se ocitalo pod stále větším a silnějším tlakem. V této fázi bitvy o Británii byli piloti RAF v pohotovosti od úsvitu do setmění a často startovali ke 3 nebo 4 bojovým letům za den. Stejnému tlaku byl vystaven i pozemní personál. Až z toho člověku někdy vstávaly vlasy hrůzou, jak jsme se pořád snažili udržet 12 Hurricanů v provozu schopném stavu. Vytloukat klín klínem bylo v té době naprosto běžné. Tak to pokračovalo až do večera. Během noci jste se snažili naspat co nejvíc pro další vyčerpávající kolo, které se opakovalo příští den. I když RAF přicházelo o méně letadel než Luftwaffe, ztráty začínaly být stále citelnější. Problémem nebyly ani tak samotné stíhačky, neboť jejich výroba se dostatečně zrychlila. Dowdingovi začínali postupně scházet piloti stíhaček a ze zoufalství byl proto nucen zkrátit dobu výcviku nových letců. Některé z perutí, které dosud nesly hlavní břímě bojů, alespoň vystřídal jinými perutěmi ze severu Británie. Letecké boje zuřily den za dnem, ale také Němci začínali být unaveni. Vzhledem k narůstajícím ztrátám přešly bombardéry Luftwaffe k nočním náletům. Blesková válka, neboli Blitz, jak ji Britové začali říkat, během níž byla britská města, zejména Londýn, nemilosrdně obracena v trosky, trvala do května 1941. Pokud jde o bitvu o Británii, nálety a boje za denního světla pokračovaly až do konce října. V září zuřily 2 dny těžké boje, ale pak bitva postupně pohasínala. Stála Luftwaffe přibližně 1600 letounů a životy mnoha posádek proti zhruba 940 britským letounům.
Bitva o Británii názorně ukázala, že se díky radarům a jednoplošným celokovovým stíhačkám nemusí nutně naplnit předválečné obavy, že bombardér vždy dosáhne svého cíle. Naproti tomu, když Hitler vpadl v červnu 1941 do Sovětského svazu, získala Luftwaffe od samého začátku ve vzduchu zdrcující převahu. Na rozdíl od Poláků zastihli Němci sovětská letadla na jejich letištích a uváděli, že jich jen během prvního dne zničili na zemi 1500. Zastaralé ruské stíhačky jako Polikarpov I-15 měly jen malou naději. Letouny ME-109 předčily v mnoha směrech i ty nejmodernější sovětské stíhačky. Navíc měli ruští piloti jen nevalný výcvik. Nakonec však na východní frontě Luftwaffe přece jen podlehla. Udolala ji zdrcující početní převaha. Mnozí piloti německých stíhaček na východní frontě měli brzy na svém kontě impozantní počet sestřelených letadel. Erich Hartmann, letecké ESO s nejvyšším počtem sestřelů všech dob, začal svou bojovou kariéru v říjnu 1942. Dosáhl úctyhodného počtu 352 vítězných soubojů. Rusové mu říkali Černý ďábel podle barvy přední části jeho letounu ME-109 a vypsali na jeho hlavu odměnu. Hartmann byl nakonec sestřelen a strávil 10 let v sovětských pracovních táborech, než byl vydán zpět do Německa. Letecká válka nad západní Evropou byla mnohem vyrovnanější. Počet sestřelených letadel zde proto nedosáhl celkového počtu strojů sestřelených na východní frontě. V létě 1941 začalo britské královské vojenské letectvo přenášet boje nad území obsazené Němci a svými bombardéry útočícími za dne na vojenská zařízení ve Francii lákalo německé stíhačky do vzduchu. Ale tak jako německé stíhačky během předchozího roku byli nyní i piloti britských stíhaček v nevýhodě díky omezené době, po kterou mohli létat nad nepřátelským územím, než byli pro nedostatek paliva nuceni zamířit zpět na mateřskou základnu. Přestože stíhačky RAF dosahovaly jistých úspěchů, začalo britské letectvo ztrácet značný počet strojů. Na podzim 1941 předvedla Luftwaffe novou stíhačku Focke-Wulf FV-190. S výjimkou ostrých zatáček předčil tento letoun Spitfire 5 po všech stránkách. Jeho výkon však nad hranicí 6000 metrů prudce klesal a tak se Luftwaffe nadále spoléhala hlavně na stíhačku ME-109. Královskému vojenskému letectvu nicméně letoun FV-190 zasadil tvrdý úder. I když Spojené státy dosud neválčily, bojovali v bitvě o Británii i američtí stíhači, kteří na sobě měli britskou uniformu. Byli to příslušníci 3 takzvaných Eagle Squadrons, orlých perutí RAF. Bylo jich celkem 8, ale válku z nich přežil pouze jeden jediný.
Na jaře 1942 do války vstoupily i Spojené státy. K pilotům orlých perutí se připojily početné síly americké 8. letecké armády, která začala být rozmisťována v Británii. Základem americké 8. letecké armády v Británii byly těžké bombardéry. K jejím hlavním oporám patřily létající pevnosti Boeing Flying Fortress a letouny Consolidated B-24 Liberator. Osmá letecká armáda měla i stíhačky. Prvním používaným typem byl letoun P-38 Lightning s dvojitým trupem. I když měl tento stroj poněkud horší manévrovací schopnosti než jednomotorové stroje, měl naopak slušný dolet a byl proto ideálním doprovodným letadlem pro bombardéry. V roce 1943 dorazily letouny North American P-47 Thunderbolt a vystřídali dosud používané stíhačky Spitfire zapůjčené britským královským vojenským letectvem. Letounu P-47 poháněnému silným hvězdicovým motorem přezdívali piloti Jack, což byl v tomto případě zkrácený tvar slova Juggernaut, neboli moloch či přízrak. Jeden z pilotů, který předtím létal na stroji Spitfire, vzpomíná na své první dojmy. Když jsem poprvé uviděl svou první P-47, připadala mi naprosto impozantní. Jack vážil 2x tolik, co Spitfire, a zdálo se, že je tak velký, že se do něj vejde pár střelců na zádi. Když jsem s P-47 poprvé roloval na startovací dráze, měl jsem pocit, že jedu Cadillacem, jak se letoun sedl na podvozek, když člověk prudce zabrzdil. Jacky dorazily právě včas, aby mohly být nasazeny do společné bombardovací ofenzivy, která měla připravit půdu pro invazi spojenců do Evropy. Osvědčily se jako vynikající stíhačky. Jedinou jejich nevýhodou bylo to, že i když byly opatřeny přídavnými nádržemi, neměly nijak vynikající dolet. Tento problém vyřešilo teprve nasazení nových strojů P-51 Mustang na jaře roku 1944. Ty mohly doprovázet bombardéry až do Berlína a svádět boje na cestě tam i zpět. Měl jsem pocit, že mám tu nejlepší zbraň, která v té době existovala. Všechno, co má mít dobrá stíhačka, jsme měli k dispozici. Byl to ve své době skutečný sporták a připadal jsem si tehdy jako jeden z nejšťastnějších pilotů celého letectva, že mohu s Mustangem létat. Byl prostě nejlepší. Don Blakesley nalétal více bojových hodin než kterýkoliv jiný americký stíhač v Evropě. Vedl první skupinu Mustangů americké 8. letecké armády. Cítil jsem to od první chvíle, co jsem ten letoun uviděl. Od první chvíle, co jsem s ním vzlétl. Choval se skvěle a já jsem věděl, že s ním mohu letět kamkoliv. To myslím naprosto vážně. Na nepřátelském území neexistovalo místo, kam bych se s ním nemohl dostat. Základním a nejdůležitějším cílem americké 8. letecké armády bylo rozhodujícím způsobem oslabit Luftwaffe útoky na letecké továrny a ropná zařízení. Ačkoliv její piloti stíhaček občas pociťovali jako zklamání, že pouze doprovázejí bombardéry, uvědomovali si zároveň, že 8. armáda váže značnou část sil Luftwaffe. Němci ale také museli investovat obrovské prostředky do vybudování nočního stíhacího letectva, které mělo odrážet noční útoky bombardérů RAF, tohoto druhého hrotu a hnací síly společné bombardovací ofenzívy. Prvním skutečným nočním stíhacím letounem byla jedna z verzí britského letadla Blenheim, který byl na přelomu let 1940 až 1941 opatřen výstražným palubním radarem.
Tento detekční radar se pro noční stíhací letoun stal klíčovým zařízením. Umožňoval osádkám vypátrat bombardéry a zjistit jejich polohu i za té nejtemnější noci. Později jim byly vybavovány také rychlejší stíhací letouny Bowfighters. Rovněž Němci vyvíjeli stále účinnější detekční radary. Noční stíhací letouny Luftwaffe bylo možné okamžitě rozeznat podle jejich radarových antén, které připomínaly grilovací jehly. Nejdříve byly formace britských bombardérů identifikovány pozemními radary. Jejich informace byly předány jednotlivým řídícím střediskům Luftwaffe. Ta na jejich základě určila pravděpodobný cíl bombardérů a sledovala nepřetržitě jejich postup. Pak následoval povel ke startu nočních stíhaček. Nejúčinnější zbraní německých nočních stíhacích letounů byl 20 mm kanon nazývaný Schräge Musik, housle. Původně byl umístěn na horní části trupu a teprve později bylo vyvinuto důmyslnější uložení. Jedním z nejlepších německých nočních stíhačů byl kníže zu Sein Wittgenstein, který do ledna 1944, kdy i on sám padl, sestřelil 83 bombardérů. Jeho radarový operátor popisuje jedno z typických bojových střetnutí. Brzy jsem měl na stínítku první cíl a udal jsem interkomem pilotovi patřičné změny kurzu. Stále vpřed, kousek výš. Rychle jsme doletěli k těžce naloženému bombardéru a skoro vždycky to byl Lancaster. Po jediné dávce z naší Schräge Musik, kterou na něj kníže Heinrich vypálil, se bombardér vzňal a střemhlav se řítil k zemi. Britové nakonec čelili německým nočním stíhačkám tím, že vysílali jako doprovod bombardérů své vlastní noční stíhací letouny Mosquito. Dobře, už ho máme. Podívej se dalekohledem. Je to dvoumotorový letoun. Nevidím žádné výfukové plyny. Už mám dalekohled, kde je? Přímo nad námi, asi 50 stupňů na 1 hodině. Vidíš ho? Jsme přímo pod ním. Ano, vidím ho. Jediná kilová plocha, je to určitě 88. To jsem si myslel. Trochu zpomalíme. Dostřel končí na nějakých 450, tak to máme dost času, abychom ho sundali. Na jaře 1944 začínala být situace Luftwaffe čím dál vážnější, zejména v důsledku bombardování spojenců. Získat palivo bylo stále obtížnější. To znamenalo, že piloti mohli během výcviku nalétávat čím dál méně hodin a tak jim ve chvíli, kdy nastoupili ke svým perutím, často chyběly základní dovednosti. Zkušení a ostřílení piloti pomalu vymírali. Na rozdíl od britských a amerických pilotů jsme ku podivu vůbec nikdy neměli v naší armádě pevně stanovené služební turnusy. Každý, kdo absolvoval pilotní výcvik, byl poslán k útvaru a prostě létal a létal tak dlouho, dokud nepadl, anebo měl to štěstí, že přežil až do konce války. Koncem ledna 1944 potěšilo stíhací piloty 8. americké letecké armády oznámení, že se už nemusí stále pohybovat jen v blízkosti bombardérů, ale že se mohou vydat na hon a sami vyhledávat letouny Luftwaffe. V únoru 1944 zahájilo americké letectvo v Evropě takzvaný Velký týden, Big Week, soustředěný útok na německé letecké továrny, které vyráběly stíhací letouny. Během této operace bylo sestřeleno více než 500 německých stíhaček.
Spojenci se nyní soustředili na to, aby ochromili Luftwaffe a německé týlové spoje v severní Francii a měli tak jistotu, že jejich invaze bude úspěšná. Jeden z amerických pilotů popisuje důsledek tohoto nového bojového úkolu. Nalétávalo se dolů a hledali se vlaky nebo říční čluny, anebo jakákoliv nepřátelská pozorovací stanoviště. A všude, kde jsme našli vhodný cíl, jsme začali střílet. Mohli jsme si dělat, co jsme chtěli. Bylo to ohromně vzrušující zaútočit na letiště a vyhodit ta letadla do vzduchu. A nebo zasáhnout nějaký dopravní prostředek, například lokomotivu, a vidět, jak z ní uniká pára. Když jste slétli až dolů nad vagóny, viděli jste, jak se pohnuli, když jste to do nich našili. Letecká kampaň spojenců byla natolik úspěšná, že když 6. června 1944 proběhla invaze na pobřeží Normandie, neobjevilo se nad plážemi skoro žádné německé letadlo. Luftwaffe stále ještě nebyla zcela poražena, ale vládla v ní už atmosféra plná zoufalství. V jednom z typických střetnutí této doby se v srpnu 1944 velitel perutě stíhacích letounů ME-109 s pouhými 5 stroji střetl nad Francií z 60 letouny Mustang a Thunderbolt. Boj netrvá déle než několik minut. Desátníka Wagnera se střelili jako prvního. Z hořícího letounu se už nedokáže vyprostit. Pak vidím další letoun v plamenech a seržant Freigang vyskakuje padákem. Jeho dvojka jde k zemi o pár minut později. Zbývám tedy pouze já a moje dvojka seržant X. Nemáme tady nahoře žádnou šanci. Pokud to má být náš konec, mohu jen prodat svůj život co nejdráž. Pravdou je, že Luftwaffe měla tehdy ve svém arzenálu 2 nové letouny, které byly doslova technickým převratem. Tím prvním byl Messerschmitt ME-163 Comet s raketovým pohonem, který byl svou rychlostí 970 km/h vůbec nejrychlejším letounem této války. Comet mohl být jako přepadový stíhač určený k útokům na bombardéry ničivou zbraní. Po 2 minutách letu však spotřeboval veškeré palivo a proměnil se v pouhý velmi rychlý kluzák a bylo možné jej snadno sestřelit. Tím druhým letadlem byl proudový letoun Messerschmitt ME-262. Ten mohl létat o zhruba 160 km/h rychleji než pístovým motorem poháněné stíhačky spojenců. Přesto měla 262 svá slabá místa, zvláště když musela ubírat plyn během přistání. Protože si bombardéry spojenců dělali nad Německem stále víc, co chtěli, obrátil Göring svůj hněv proti stíhacím pilotům. Hlavním terčem jeho opovržení se stal 32letý velitel stíhacího letectva generál Adolf Galland, kterého vidíme na těchto záběrech spolu s Hitlerem o vánočních svátcích roku 1940. Galland, ostřílený a zkušený voják, který bojoval už ve Španělsku, byl přímo stělesněním stíhacího pilota. Jeden z jeho kolegů, který sám patřil mezi letecká esa, o něm řekl: Lidé mu promíjeli jeho výstřednosti. Nemožně deformované čepice, blůzu upnutou až úplně ke krku. Nosil svůj rytířský kříž až pod límcem, kde se na modré látce jeho blůzy vyjímal nejlépe, a černé doutníky, které jen zřídka vyndal z úst. Ženám připadal neodolatelný a dokázal okamžitě a pohotově oplácet pozornosti mnoha filmových hvězd a krasavic z vyšších společenských kruhů. Měli jsme k němu bezmezný obdiv.
Nakonec Göring Galanda odvolal z funkce a nařídil mu vytvořit speciální peruť stíhaček ME-262, pilotovaných těmi nejlepšími stíhačskými esy. Tato peruť bojovala až do trpkého konce, konec konců stejně tak jako ostatní zbývající němečtí piloti. V zoufalé situaci nebylo na jaře roku 1945 pouze Německo, ale také jeho spojenec na Dálném východě Japonsko, které v té době drtily svými údery mohutné bombardéry B-29 Super Fortress. Zkušeným a ostříleným japonským stíhacím pilotům připadalo, že od opojných dnů v letech 1941 až 1942 už uběhla celá věčnost. V období bezprostředně po útoku na Pearl Harbor obsadili Japonci během několika málo měsíců velkou část Tichomoří a jihovýchodní Asie. Ukázalo se, že zastaralé a nemoderní letouny Američanů se nemohou vyrovnat hlavní japonské stíhačce Mitsubishi Raisen, kterou spojenci nazývali Zero. Americké námořní letectvo bylo na Zera skutečně krátké, a to až do roku 1943, kdy své letadlové lodě vyzbrojilo novými stíhacími letouny, jako byl Vought Corsair. A přece dokázal v této pro západ pochmurné době jeden muž názorně předvést, že Zero je možné porazit. Tím mužem byl plukovník Claire Chennault. Sloužil u amerického armádního leteckého sboru a poté, co v roce 1937 odešel do penze, odjel na žádost manželky čínského vůdce Čang Kaj-šeka do Číny, aby pomohl zorganizovat čínské vojenské letectvo v tehdejší válce proti Japonsku. Chennault se vrátil do Ameriky a s podporou prezidenta Franklina Roosevelta sestavil skupinu amerických dobrovolníků, kterou tvořilo 300 pilotů. Dostali k dispozici nyní už zastaralé stroje P-40 Warhawk. Na podzim roku 1941 se vypravili do Barmy a zanedlouho se ocitli v boji. Letouny Warhawk měly horší výkon a letové vlastnosti než Zera, ale Chennault naučil své piloty létat ve dvojicích a využívat výhody útoku z výšky strmým střemhlavým letem. Říkali si Flying Tigers, létající tygři, a zdobili své letouny vyceněnými tesáky. Jejich přítomnost brzy začala být znát, zvláště při útocích proti japonským bombardérům. Jeden z létajících tygrů vysvětluje podstatu jejich taktiky. V sestavě 2 letadel jsme si vybrali jednoho Japonce. Když jsme se k němu dostali na dostřel, začal manévrovat. V tu chvíli ho začala zaměstnávat moje dvojka. A jak ten Japonec manévroval, šel jsem nad něj hodně ze šikma, abych dostal rychlost a mohl ho sestřelit. Takhle prostě jsme kompenzovali ten faktor lepších manévrovacích schopností. Měli jsme vlastně dvojí výhodu. Rychlost a palebnou sílu. Další z letajících tygrů říká: A teď byla řada na mě přejít do střemhlavého letu a obrátit se, abych si srovnal zaměřovač. Stiskl jsem spoušť na kniplu a uslyšel praskot mých kulometů na křídlech a pomalejší, mohutné dunění kanónu na předku letounu. Cítil jsem štiplavý pach střelného prachu v kabině. Byl to příjemný pach. A po celou tu dobu jsem v zátylku cítil hrůzu, až mi naskakovala husí kůže, protože jsem věděl, že na nás určitě musí zaútočit jejich stíhačky. Během pouhých 7 měsíců sestřelili létající tygři přes 260 japonských letounů a sami ztratili pouhých 12 pilotů. To byl nepochybně pozoruhodný výkon. Poté se stali součástí amerického čínského operačního svazu a ještě později 14. letecké armády, které Chennault velel až do konce války. I když tíhu mnoha leteckých bitev v Tichomoří nesly letouny námořního letectva, sehrálo v nich svou roli i armádní letectvo.
Bylo tomu tak zejména během dlouhého tažení na Šalomounových ostrovech, které začalo americkým výsadkem na ostrově Guadalcanal v srpnu 1942. Nejlepším americkým leteckým esem v Pacifiku byl ostatně pilot armádního letectva, major Richard Bong. Na svém stroji P-38 Lightning zaznamenal ze svých 40 sestřelů největší počet právě v soubojích se Zery. Po svém návratu do Spojených států se stal zkušebním pilotem. Zahynul bohužel ještě v roce 1945 při letu na proudovém letounu P-80 Shooting Star. V posledních měsících války v Tichomoří sehrály významnou úlohu také letouny armádního letectva P-51 Mustang. Letouny Mustang, operující ze základen na ostrovech, hrály ve vzdušném prostoru nad Japonskem první housle. Jejich hlavním a základním úkolem bylo chránit bombardéry B-29 před japonskými stíhačkami. Na jaře 1945 byli Japonci u konce svých sil a v zoufalství začali používat taktiku sebevražedných útoků, kamikadze. Tito piloti dostali nyní rozkaz ničit bombardéry B-29 tím, že do nich narazí vlastním letounem. Pilotů ochotných k sebevraždě bylo dost, neboť zemřít pro císaře bylo pro japonského bojovníka tou největší poctou. Naštěstí se je většinou podařilo sestřelit dříve, než svůj sebevražedný útok dovedli do konce. Japonští piloti se také pokoušeli ničit bombardéry B-29 tím, že v prostoru před nimi odpalovali bomby. A přesto právě japonský pilot Zera snad nejlépe vystihl charakter leteckého boje v období let 1939 až 1945. Byl to vražedný boj. Museli jste zabít protivníka dříve, než on zabije vás. Proto se také začínalo střílet příliš brzy. Bylo to ale to samé, jako když feudální samurajové bojovali mezi sebou meči. Učitel vyučující svého žáka mu kladl na srdce: přibliž se tak, až budeš mít dojem, že můžeš svého protivníka udeřit do čela vlastníma rukama. Pak teprve tni. Zasáhneš ho špičkou čepele přímo mezi oči. Ze vzdálenosti 300 metrů se vám zdá, jako by letadlo protivníka bylo těsně vedle vás. Ale když zahájíte palbu příliš brzy, sestřelí vás. Johnny Johnson, vynikající letecké eso britského královského vojenského letectva ve válce v Evropě, který prokazatelně dosáhl 38 sestřelů, opakoval tento japonský názor ve svém komentáři k letounu Spitfire. Veškeré tajemství tohoto letounu se skrývalo v odhadu vzdálenosti. Podle mě spousta lidí střílela z příliš velké dálky. Celý trik spočíval v tom, že si tam člověk prostě nalétne a zase odletí. Ve chvíli, kdy jsem někoho sestřeloval, jsem nikdy nemyslel na toho člověka. Chtěl jsem prostě sestřelit tu věc s černým křížem. Dnešnímu stíhacímu pilotovi s displejem na průzoru přilby a s řízenými střelami vzduch-vzduch, které umožňují, aby se boj odehrál na vzdálenost mnoha kilometrů, by to vše mohlo připadat velmi staromódní. Stíhací pilot konce tohoto století nepochybně musí mít analytičtější a techničtější způsob myšlení než jeho předchůdce z doby druhé světové války, aby zvládl nesmírně složitou a důmyslnou techniku moderního bojového letounu.
A přesto se jeho základní taktika nezměnila. Navíc zůstává stíhací pilot v mnohém stále stejnou osobností. Je to individualista, který měří svůj důvtip a inteligenci se svým protivníkem, ať už je to v simulované bitvě nebo ve skutečném boji.